Specializace informační bezpečnost v bakalářské formě studia se zabývá bezpečnostními aspekty informační bezpečnosti. Studenti v této specializaci se naučí porozumět bezpečnosti informačních systémů, naučí se hledat v těchto informačních systémech chyby, jak v té softwarové části, tak v té hardwarové. Máme předmět, který učí studenty psát bezpečný kód, tím pádem aplikace, které budou takto napsané, můžou se zakomponovat do systému. To samé platí pro hardware. Naučíme studenty chápat, jak hardware pracuje, jakým způsobem v podstatě ochránit hardware předtím, aby nevyzařoval postranní kanály. Taktéž ty studenti budou schopni řešit problémy síťové bezpečnosti a systémové bezpečnosti. V rámci výzkumných témat informační bezpečnosti máme na FITu k dispozici 3 laboratoře. Je to jednak laboratoř etického hackování, potom laboratoř forenzní analýzy a třetí laboratoř je laboratoř RFID, ve které se právě nacházíme. V našich výzkumných projektech spolupracujeme se zahraničními univerzitami, jako je například Univerzita v Saint-Étienne ve Francii. Taktéž v současnosti jsme zapojeni do projektu RCI, to je z projektu výzkumného centra informatiky tady na ČVUT. V špecializácii informačná bezpečnosť sa venujeme aj algebraickej kryptanalýze. Kryptanalýza je o hľadaní slabín v šifrách a tá algebraická k tomu využíva nápady z matematiky. Vo svojej diplomke modelujem šifry ako sústavy rovníc, ktoré sa potom snažím vyriešiť. Z riešenia je potom jednoduché získať tajný kľúč. Na riešenie takéto sústavy je ale nutný vysoký výpočetný čas a počítačová pamäť. Na katedre teda používam počítač, ktorý má k dispozícii 750 GB operačnej pamäte. Som študentom špecializácie informačná bezpečnosť a zároveň jedným zo zakladajúcich členov fakultného týmu DISECT. V týme DISECT hrávame CTF súťaže. Jedná sa o súťaž, kde týmy riešia úlohy z oblasti informačnej bezpečnosti, ale aj etického hackovania. A štúdium na fakulte mi dalo nielen teoretické, ale aj praktické znalosti, ktoré môžeme v týchto súťažiach uplatňovať. Čipové karty slouží k zabezpečení různých systémů, a to většinou jako jeden z tzv. Autentizačních faktorů, faktor vlastnictví. Jedna z bakalářských prací, kterou jsem vedl, se zabývala zobrazením datové komunikace mezi čtečkou a čipovou kartou v reálném čase. Student k tomu použil speciální přípravek Proxmark 3 a mobilní telefon s Androidem. Student využil celého spektra znalostí od programování až po kryptografii. V naší specializaci se zabýváme hardwarovou bezpečností, tedy ochranou citlivých dat na různých hardwarových zařízeních, bezpečnými způsoby ukládání kryptografických klíčů a také jejich generování a následně také i útoky na tato různá hardwarová zařízení. Já se konkrétně ve své dizertační práci zabývám fyzicky nekovatelnými funkcemi, které slouží pro vytvoření tzv. Otisku daného zařízení a dá se následně pomocí něho i identifikovat a také se zabývám generátory skutečně náhodných čísel. Takže první zajímavá závěrečná práce, kterou jsme ze studenty vypracovávali, tak byla problematika bezklíčového otvírání automobilů. Existuje tady několik bezdrátových protokolů, my jsme se zaměřili na protokol Keylock a v rámci práce vzniklo řešení, které umožňuje zaznamenávat zprávy posílané přes rádiovou komunikaci. A jako výsledek byla možnost, respektive objevili jsme nový typ útoku, díky kterému jsme schopni skopírovat dálkový ovladač, aniž by o tom útočník věděl. A tímto jsme dokázali, že v automobilním průmyslu tyto protokoly, které se hodně využívají pro otvírání aut, jsou přežité a je potřeba uvažovat o nových způsobech komunikace s auty, například využití stávající technologie Bluetooth, po případě jiných technologií na bázi komunikaci s backendem a využívání moderních bezpečnostních principů.